dobře. Pojďom si. Ej, nechaj se jít. Takže Karel si vyprekl. No! Yeah.
Teď je musí zlomit. Yeah.
Pro dnešek máme dohráno. Police vítězí 4-2 na Radomyšlí a rozhodující třetí utkání o postup do semifinále do Dorostenecké ligy se bude hrát v neděli na hřišti soupeře. Děkujeme hráčům za předvedenou hru, rozhodčím a divákům za skvělou atmosféru.